had a really hard year in sport bike. Anyway, last place in super sport I won here, and hopefully again I'm back on the winning position because I had this year many problems on the bike and we did a pretty good setup. But finally, last testing last week, we did a really good testing, and I hope we are ready to win again. Takže trať se mu strašně líbí, taky tady vyhrál několikrát. Samozřejmě, že neměl v poslední době zrovna šťastnou ruku při nastavování své motorky, což bylo vidět i na některých problémech a výsledcích, ale teďka se mu zdá, že je všechno velmi dobře naladěno a že se může vrátit zpátky na ten kurz směrem k vítězství. So, if it rains tomorrow, have you driven in Brno in rain recently? I think there is a good grip on the rain also. I don't care about rain or dry. For me, no problem. I'm also fast in rain. But of course, I prefer the stress and dry also for spectator. Last few years I have never ridden here on the rain, but for me it's important. I hope it's dry and we make a good race. Takže doufám, že zůstane sucho, i když říkal, že mu nevadí, jestli je mokro nebo sucho, že našel dobré nastavení pro obě tyto eventuality. Samozřejmě za poslední 3 roky tady při těch závodech nepršelo, takže samozřejmě všichni bychom byli, a hlavně pro vás fanoušky, šťastnější, když by zůstalo sucho. Thank you. Welcome to Brno. So, tak se nám tady dostavil další člen týmu, trošku s zpožděním. Been many times racing in Brno. Anything to work at your bike tomorrow, today? We just have to try and go as fast as Keenan is going. So I think the bike is now quite good and is a fantastic circuit here. So everything should be okay this weekend. Takže pro tenhle víkend měl všechno v pořádku, samozřejmě se bude snažit jet minimálně stejně rychle a najít nějaký dobrý setup, aby byl tak rychlý jako jeho kolega. Vypadá to zatím dobře, takže pro víkend by to mělo být všechno v pořádku. Do you care if it's dry or wet for yourself, finding a good grip also in wet conditions, or struggling a bit? I think everybody prefers dry conditions, but this circuit is also no problem in the rain. So we'll see what happens. Takže uvidíme, co se stane, když bude pršet, tak v Brně není problém s tím povrchem, takže by to mělo být pro všechny tady v pořádku, takže uvidíme, jak ten víkend bude probíhat. Okay, good luck to you both and have a good weekend and enjoy your moment with the fans, okay? Bye.